Ahoj, minule jsme se bavili o hormonech a dneska vám chci říct něco důležitého o jednom z nich, o hormonu inzulínu. Inzulín je klíčový hormon, který souvisí s dnešní epidemií obezity a stojí za příčinou mnoha civilizačních chorob. Měli bychom všichni pochopit, jaká je role inzulínu a z toho nám vyplyne, proč má tolik lidí problémy s udržením ideální váhy v dnešní době. Je to proto, že v posledních 50 letech se v souvislosti s konzumací zpracovaných potravin prudce zvýšila naše spotřeba cukru. Cukr je na rozdíl od bílkovin a tuků živina, která je ve vysoké koncentraci pro tělo nebezpečná. A proto si tělo vyvinulo kontrolní mechanismus. A tím kontrolním mechanismem je právě hormon inzulín. Když sníme potravinu, která má vysokou koncentraci volného cukru, třeba ranní cereálie, které zapijeme džusem, cukr nám rychle přejde do krve a nám se zvýší hladina cukru v krvi. Vysoká hladina cukru v krvi není pro naše tělo bezpečná a proto naše slinivka hned vytvoří hormon inzulín. A ten má jediný úkol – rychle cukr z krve odstranit. Inzulín tedy vezme cukr a z krve ho odvede ke svalovým a jaterním buňkám. A uvnitř buňky je osud cukru různý. Když zrovna děláte nějakou fyzickou práci, tak se cukr přemění na energii a svaly ji spálí. A všechno je v tom případě v pohodě. Když se ale po téhle snídani sednete k počítači, tak se s cukrem musí stát něco jiného. Buňka si spojí jednotlivé cukry do řetízku, kterému se říká glykogen, a uloží si ho jako zásobu cukru do svalů. Když už jsou všechny sklady glykogenu plné, tak si tělo vyrobí enzymy, které přemění cukr na mastné kyseliny a ty spojí do dalšího řetízku, kterému se říká tuk. A ten se nám uloží do tukových buněk. Inzulín je proto často nazýván hormonem, který podporuje ukládání tuku. To ale ještě není celé. Když máte v krvi hodně inzulínu, v důsledku předchozí konzumace cukru, dostanete chuť na další sladké potraviny. A všechno se to opakuje. Sladká potravina způsobí vysokou koncentraci cukru v krvi, to zvýší hladinu inzulínu a ten podpoří ukládání tuku. A tak to jede pořád do kolečka. A výsledek? Jste unavení, hodí vás chutě na sladké a musíte si povolovat opasek. Obrázek, jak to funguje, najdete v příspěvku. A teď se asi ptáte, to je hezký, ale dá se s tím něco dělat? Samozřejmě, že se s tím dá něco dělat. A o tom si řekneme zase příště. Jestli se chcete dozvědět víc informací, tak se podívejte na moje webové stránky www.jezdobře.cz. A jestli se chcete přijít poradit, tak vás ráda uvidím. Ahoj a mějte se krásně.